10 let života. 10 let uběhlo od 11. května 2012, kdy jsem založil hnutí ANO. V roce 2012 vyšel iPhone 5. Taky vyšly Windows 8. Plzeňským právům vzali akreditaci. Na Václaváku se sešla největší demonstrace proti vládě od sametové revoluce. Vláda Petra Nečase se dohodla na církevních restitucích a poslala zákon do poslanecké sněmovny. Ráta chytili z krabici vína. V Jihoafrické republice zatkli krejčíře. Vypukla metanolová aféra. A já vyděsil všechny kolegy v práci i celou rodinu a vstoupil do politiky. Od prvního dne dělám pořád to stejné. Jsem mezi lidmi. Bavím se s lidmi. To je moje politika. Pro nikoho jiného, než pro lidi to nedělám. Kvůli lidem jsem s tím začal a kvůli lidem jsem nedokázal skončit. Žádní solární baroni, žádné finanční skupiny, žádní pražští právníci. Za námi stojí lidi, proto jsme hnutí a ne strana. A to se nikdy nezmění. Že bojujeme za zájmy lidí, jsme dokázali v koalici, ve vládě i teď v opozici. Vyšší platy, vyšší důchody, vyšší životní úroveň našeho národa a lepší výběr daní. To všechno jsme odpracovali my. I když současná vláda dělá všechno proto, aby tyhle naše výsledky zašlapala, lidem to alespoň jako vzpomínka zůstane. Všechno jsem sepsal ve svých knížkách. Sdílejte, než to zakážou, a za všechno může Babiš a jeho vláda. Při jejich podepisování jsem se seznámil s desítkami tisíc lidí. Máme za sebou 10 let bojů, 10 let zvratů, které nikdo nečekal, 2 roky pandemie, strany, které tady byly od revoluce, úplně vypadly z parlamentu, jiné se zachránili tím, že se slepili do koalice. Koalice proti Babišovi. Sice těsně zvítězila, ale kromě společné nenávisti ke mně nemá nic, co by lidem nabídla. Všechny politické strany se slily do jedné. Už si nemusíte pamatovat jejich jména a jejich tváře. Je to úplně jedno. Nezůstal tady nikdo skutečný. Jen my. Jedině my stojíme proti všem, největší a osamocení. Jsme poslední opravdová politická síla v naší zemi. A pozvali jsme vás, lidi, jejich názoru si vážíme. A chceme vám naslouchat a diskutovat s vámi. Co uděláme v těch dalších 10 letech? Vize, plány, nápady? Těším se na to.